Tak, vítejte, my jsme tady sešli teda osobně v takovém menším počtu, tak doufám, že to, že to bude prospěšně aspoň někomu se záznamu. Ta přednáška je teda na Feature Flagy. Já jsem vlastně jako Vuspek, dělám po večerech v Baslírně, měli jsme tady vlastně i stánek a zároveň přes den pracuju pro T-Mobile jako solution designer. Já začnu asi tím, co není feature flag a možná už někomu dojde proč. Je to vlastně tady, to je úplně ta nejjednodušší varianta feature flagu. Vlastně lidi si to představují jako nějaký jednoduchý ifíček, kde za těmi fíčkem je schovaná nějaká funkcionalita, která říká, že za nějakých podmínek je ten feature flag zapnutý, za nějaký podmínek vypnutý. Ale tady to vlastně feature flag není, protože spousta lidí si myslí, že stačí jen ten ifíček. Ale v tomhle případě je ten ifíček statický a my potřebujeme, aby ten ifíček jsme byli schopni vlastně měnit nezávisle na té aplikaci, což už tady vlastně z toho krátkého kódu jde vidět, že to neplatí. To znamená, že feature flagy, nebo dost často se mi říká taky feature toggly, je vlastně nějaký souhrn metod nebo technik a přístupu k vývoji aplikacím, a dovolují, a to je vlastně to nejdůležitější, modifikovat to chování toho systému bez toho, aniž by se musela změnit verze toho kódu a ten kód nově nasadit. Jo, to znamená, že potřebujeme mít ty feature flagy dynamický. To znamená, že to, co opravdu je feature flag, je, že my musíme nějakým mechanismem izolovat nezávisle vlastně to měnění na tom samotném deploymentu. To znamená, vytvořit teda nějaký mechanismus pro to, aby jsme vlastně tady to odizolovali. Byť může ten mechanismus vlastně být vytvořený námi, anebo pro to můžeme použít nějakou už existující komponentu nebo službu, která to za nás dělá. Jo? Takže tady ten mechanismus je vlastně prezentován inicializací nějakého klienta, který je to schopný vlastně ovlivňovat bez toho nasazení. Tady ještě vlastně obrázek, který je víc než 1000 slov, to znamená, máme nějakou výchozí aplikaci, tu výchozí aplikaci změníme, nasadíme, ale tu novou funkcionalitu schováme a jsme schopni ji vlastně v té produkci nezávisle od toho deploymentu zapínat a vypínat. Jsou tam vlastně, vyskytují se mezi těmi feature-ly, se vyskytují taky dva nejdůležitější typy nebo nejzajímavější typy. Že vlastně existuje feature flag, který nám dovolí tu funkcionalitu jenom vypínat, zapínat, to je vlastně ta nejnovější forma toho feature flagu. A nebo existuje feature flag, který má nějaký dodatečný kontexty. On vlastně taky často říká strategie, které vlastně ovlivňují to chování jenom pro nějakou omezenou skupinu lidí. Jo. Takže jsme schopni vypnout, zapnout a zároveň jsme schopni nějakým mechanismem ovlivňovat a zpřesňovat tu skupinu, pro kterou to chceme zapnout. Jo? Tady v tom případě by to bylo pro nějakého biznisového zákazníka, který do té aplikace přijde a je vlastně identifikován, že používá nějakou českou mutaci té stránky. Tak to jsou vlastně nějaké dodateční kontexty, případně strategie, které se nad tím feature flagem vyskytují. Já o nich dneska budu vlastně mluvit taky. Tady je vlastně začnu nějakou úplně obecnou teorií k feature flagům. K tomu, na co bychom si měli dát vlastně pozor, co se doporučuje u těch feature flagů dělat, a potom skočím na nějakou krátkou ukázku. Já budu mluvit jenom, jo, ta teorie je opravdu teorie, to znamená, že vždycky je stejně nejdůležitější, co ten člověk nebo co ta společnost chce vlastně implementovat. To znamená, teď budu mluvit o teorii, ale někdy ta praxe může být jako dost rozdílná od té teorie. A dost často taky stačí vlastně jenom málo z té teorie nebo z toho feature flagování pro to, aby vlastně ta aplikace nebo ten člověk, který to implementuje, z toho nějakým způsobem benefitoval. Proč by nás teda vlastně měly ty feature flagy zajímat? Já tam mám takový menší dodatek, protože já se tady označím do nějakých dvou skupin. Jedna z nich je jako víc praktická, jedna z nich je trošku víc teoretická. Ale to primárně jako z mojí zkušenosti ve firmě typu T-Mobile, kde opravdu ty teoretické věci, nejsme jako natolik dynamický, aby jsme prostě ty pěkné věci vlastně z toho feature flagování, které se většinou prodávají s ohledem na ty feature flagy,
byli schopní u nás nějakým způsobem pěkně, pěkně vyřešit. Vlastně ty praktické příklady mám tady vlastně nezávislý, ale v zároveň třeba mám rychlejší release. Ono se totiž ty feature flagy dost často prodávají, že mám vlastně ten rychlý release urychlý, ale ono to není jenom vlastně o té jedné aplikaci, která tu kapabilitu má, ale je to vlastně o celém tom komplexu těch aplikací, které jsou zatím. Takže jako když je těch aplikací, které něco dělají v závěsu dalších 15, ty feature flagy nemají, tak samozřejmě ten release jako nějak neurychlíme, nebo to nasazení do té produkce. Takže spíš o tom mluvím jako o nezávislosti těch releaseovacích cyklů. Jo. Další pěkný případ, který vlastně my jsme používali, je možnost vlastně rollbackování, říká se tomu taky kill switch. To znamená, ve chvilku, kdy tam tu funkci zapneme, tak jsme schopni jako poměrně rychle vypnout, když jsme jistí s tím, že to bude funkční. Testování v produkci jsme zase schopni vlastně ať už vypínat, zapínat, anebo selektivně na nějakou skupinu jako pro nás zajímavou jsme schopni vlastně ty feature flagy a funkcionalitu zapínat. Error block access, to je v podstatě, to znamená, že jsme schopni nějaký skupině uživatelů zase tu funkcionalitu zpřístupnit trošku dřív, anebo naopak nějaký skupině ji úplně zakázat. A případně nějaký nasazování, který si chceme naplánovat časově, tak vlastně nejlepší způsob, jak to udělat, je taky feature flag. Potom spíš z mýho pohledu víc ty teoretické věci. Jsme schopni vlastně s těma feature flagama ovlivňovat možnost nějakých odstávek nebo nastavování nějakých odstávkových stránek. Jsme schopni dělat kanárkový releaseování, to znamená, pustíme to, vlastně jste předonání o produkty kanárkům, kdy se dřív ten kanárek z klecí hodil do nějakého dolu a ověřoval si, jestli tam ten kanárek neumře, jestli tam není to prostředí jako dostatečně zamořený, takže vlastně tady to je vlastně způsob těch vlastně jak ty feature flagy použít. A jeden z těch zase, co se nejvíc prodává, ale zase ta praxe potom může být samozřejmě jiná, jo, v těch firmách. Ne v každé firmě si můžeme dovolit takhle vlastně jako testovat ty věci na zákaznících přímo. Inkrementální rollouty, to znamená, pouštíme to po částech, zase po nějakých omezených skupinách lidí na produkci. Tady to je hodně teoretická teda development na základě hypotéz, že si vlastně na začátku stavíme nějakou hypotézu, jak se ty nové funkcionality budou chovat a porovnáváme to s nějakou předchozí a vyhodnocujeme, jestli ta vlastně funkcionalita se nám tam vyplatí nechat nebo nevyplatí, bylo ní zájem, nebylo ní zájem. A případně zase nějaký ovlivňování funkcionalit pro lidi, kteří nově přijdou, vlastně třeba nějaké webové stránky, kde je jako zbytečně nezatěžujeme tou komplexitou těch stránek a prostě tam zpřístupníme jenom pár věcí a to už je taky takový trošku teoretický. Ale jak jsem říkal, vlastně je to furt, to feature flagování samotný je furt jenom nějaká jedna metoda, jak s těma situacemi se dá vypořádat, jo? Někdo asi bude rozporovat, že spousta těch věcí se dá řešit jinak, v nějakých případech možná líp, v nějakých případech možná líp. Nicméně, aby vlastně to feature flagování bylo funkční, tak je dost často potřeba změnit i nějaký proces, který souvisí s tím vystavením těch aplikací do produkce. Jo? Ono dost často se to vlastně přirovnává feature flagování nějakému branchování. Jo? Protože branchování je vlastně, nebo chci dát na produkci nějakou novou funkcionalitu, tak já stejně na tu novou funkcionalitu udělám branch, budu se tam vyvíjet, nějakou chvíli se to prostě dostane na produkci. Byť to je trošku něco jiného než to feature flagování, tak dost často je to s tím právě srovnávaný. Ty feature flagy vlastně můžou být jeden způsob, jak ten styl toho našeho vývoje těch aplikací změnit a spíš mu pomoct. Vlastně typické problémy, které tady jsou vlastně s tím standardním branchováním, je, že máme že nějaký jako dlouhotrvající branche, který po nějaké době chceme zapracovat vlastně do toho trunku a začneme narážet na to, že tam jsou konflikty. Někde můžeme narazit vlastně na nějaký dokonce jako nekonečný nebo cirkulární konflikty při tom zapracování. Ten kód vlastně, který je v těch branchích, se vlastně těžce sdílí s těma lidma, kteří do toho chtějí vyvíjet a zároveň ty změny třeba do té produkce potom dostáváme dost pozdě, protože chceme být jistý, že vlastně s tou branchí máme všechno do té produkce jako dostatečně dobře otestovaný a ten proces samotný to může vlastně natáhnout. Jak tady z toho ven?
a jak vlastně nám ty feature flagy v tom můžou pomoct, je, že my se vlastně tady ty změny budeme snažit zapracovávat do toho kódu co nejrychlejš, tak jak prostě jsme schopní to dělat rychle. Je tady vlastně nějaký citát přímo od samotného Linuse, že ve chvilku, kdy budeme vlastně každý den mergeovat, tak se někdy dostaneme do bodu, kdy už nenarazíme ani na žádný merge konflikt, který budeme potřebovat v tom případě vyřešit. Jak vlastně z toho ven je, že budeme ty branche dělat co nejkratší a snažit se vlastně dostat ten kód do produkce co nejdřív po tom, co jsme se vlastně z toho trunku nějakým způsobem vybočili. Za těma krátkotrvajícíma branchema je hromada výhod. Jedna z nich je, že vlastně ve chvíli, kdy tam do té branche ty změny přidáme rychle, jsme schopni vlastně ty změny poměrně rychle reviewovat, že už zatím nad tím procesem existuje nějaký review proces, tak ty lidi, kteří to reviewují, najednou tam mají vlastně těch změn daleko míň, jsou schopní to vlastně, tady ten proces to reviewování zrychlit. Jsou vlastně ten vývojář ve chvilku, kdy tady to dělá a kdy tam existují nějaký mechanismy, které toho vývojáře kryjou, tak on má okamžitě vlastně zpětnou vazbu o tom, co se vlastně s tím kódem reálně stane. A ty lidi to vlastně nutí trošku ten problém enkapsulovat, to znamená vlastně vytvářet si nějaký malý hromádky, který odbavuje a snaží se vlastně toho člověka donutit k tomu, aby do té branche vlastně trunkový přidával ty změny, nebál se toho a vlastně se nebál ani to, že ty změny nejsou funkční. To znamená, že my do toho trunku prostě můžeme dostat změny, které nejsou biznisově funkční, ale zároveň jsou technicky funkční, jsou schopný zbuildit, protože jsou prostě furt schovaný. To znamená, že vlastně to feature flagování není nějaký mechanismus, který by měl nahradit to samotné branchování, ale měl by vlastně těm vývojářům a všem ostatním pomoct, jak ty změny do té produkce dostat co nejrychlejší, nejefektivnější a dohromady je vlastně tady ten mechanismus poměrně funkční. Jaký vlastně z toho feature flagování můžeme mít benefity? Máme vlastně nějakou poměrně velkou flexibilitu v tom, co dostáváme na produkci, co jsme schopni releaseovat. Poměrně dobře snižujeme riziko toho, že ta změna, kterou tam dostaneme, nebude vlastně funkční, protože jsme schopni zase rychle vrátit zpátky. Jo. Máme vlastně rozdělený tu vlastně část, kdy se snažíme tu změnu do té produkce dostat, tu změnu, kdy se ji snažíme vlastně biznisově zapnout nebo biznisově zpřístupnit. Jsme schopni vlastně dělat poměrně uzavřený a dost často i cílený nebo experimentální testování. A vlastně se to nemusíme bát ani na produkci, protože ve chvilku, kdy tam zavedeme ty kontextové strategie, tak na té produkci jsme schopni ty funkcionality zapínat na jako poměrně dost omezeném počtu lidí. A vlastně jsme schopni to zapínat i tak, že na té produkci to může otestovat ten sám tester. Ten vlastně zkrácený cyklus toho vývoje to zase platí jenom v případě, že vlastně ty feature flagy jsou zapojený v celém tom steku těch aplikací, kterých potřebujeme udělat změnu. Máme poměrně zjednodušený ten version control systém a je to vlastně jeden z předpokladů nebo jeden z nějakých funkčních mezníků pro to, aby jsme vlastně mohli prohlašovat ty naše deploymenty, že jsou vlastně až do produkce automaticky a nějak nekonfliktně nasazovaný. Tak, ale samozřejmě ne všechno je růžový a co platí pro feature flagy. Jedna vlastně z těch úplně největších, nebo jeden z těch největších problémů, s kterým se setkáváme my a kterým se vlastně setkáváme, protože feature flagy nemusíme nutně dělat od začátku toho, co tu aplikaci vytváříme. To znamená, že vlastně my můžeme klidně přijít, mít nějaký stávající kód nebo nějakou stávající aplikaci a do toho postupně teďka začít dostávat vlastně tu možnost té aplikaci zpřístupnit feature flagy a vlastně feature flagovat. S čím se ale, nebo vlastně na co jsme narazili my, když jsme to dělali, tak ta aplikace samozřejmě už tam nějakou dobu běží.
nebudem si nic nalhávat, ne každý má v té aplikaci podporu všech jako unit testů, integračních testů, regresních testů automaticky. To znamená, že vlastně se zavedením toho feature flagu jdou dost často ruku v ruce i nějaké zavedení automatického testování, protože ve chvilku, kdy tam ten feature máme, máme ho tam dlouhodobě a chceme vlastně prohlašovat, že ten feature flag a ta aplikace je funkční jak v tom zapnutém, tak v tom vypnutém stavu, tak to samozřejmě zvyšuje effort na to mít oba dva tady ty stavy protestovaný a čím víc tam vlastně děláme změn, tím víc vlastně zvedáme tu komplexitu toho, že ty změny musí být otestovávaný a vlastně regresně otestovávaný ty předchozí změny, které tam byly. Jo, tak to je jeden z taky, já tady mám jako největší strašák, protože pro nás to opravdu byl největší strašák u těch komplexních aplikací. Nicméně těch problémů tam může být samozřejmě víc, já jsem to nechal na začátku vlastně ten testovací problém. Ve chvilku, kdy my ty feature flagy neumíme manažovat, neumíme je vlastně hlídat, monitorovat, tak v tu chvíli tam ty feature flagy se začnou nabalovat a nám to může zvedat i jako poměrně dost technický dluh na to potom samotné odpracování těch feature flagů a vlastně zbavení se těch feature flagů. Ve chvilku, kdy jich tam zase máme víc, tak nám to může poměrně dost komplikovat ten další rozvoj, který tam vlastně ty lidi dělají, protože jednak musí myslet na to, že tam nějaký feature flag pod nima může být v té logice, kterou mají pod sebou. Zároveň se začne stát, že mezi těma feature flagama ty lidi začnou vytvářet dependence. Jo? To znamená, že máme tam pět feature flagů, nějaký fungují, jenom když jsou zaplítají ty dva předtím, nějaký fungují, když jsou zaplítají ty dva potom. S tím souvisí vlastně i to, že když se na začátku ten design dělá, tak se musí jako opravdu hodně dobře rozmyslet, na jaký úrovni se ty feature flagy začnou dělat a vlastně co všechno opravdu je feature flag. Dlouhodobě nám to je zase věc, která se musí přiznat, může vlastně ty projekty nebo tu dodávku do těch aplikací zdražovat, protože jednak tam musí ten člověk ten feature flag zaníst, je to nějaká komplexita navíc, musí se ho zbavit, takže vlastně z toho globálního pohledu ta dodávka může být jako objektivně dražší. A jeden z dalších problémů je, že vlastně nad těma feature flagama není vytvořený právě ten mechanismus toho, že nějak spravujeme, logujeme, kdo je přepíná, logujeme, jak tam jsou dlouho a vlastně u těch feature flagách nemáme přehled. To znamená, že musí existovat přece nějaká sada nějakých doporučení, které vlastně s těmi feature flagama existují. Já tady tu sadu doporučení zprezentuju na nějakým, možná o tom někdo slyšel, bylo to vlastně v roce 2012, byla to poměrně velká společnost investiční americká Knight Capital, která měla v té době feature flagy. Ono to bylo v roce 2012, jo. A ten problém vlastně není způsobený čistě jenom s těma feature flagama, on to byl problém způsobený trošku i deploymentem a pak feature flagama, ale říkám, je to 2012, tak se musí udát trošku s nadhledem, protože feature flag asi v té době nebyl feature flag, ale byl to nějaká proprta, kterou tam někde přepínali, kdo ví kde. Tak tady ta firma vlastně měla v kódu nějaký dva celky, dva algoritmy. Jeden tam byl poměrně už dlouhou dobu, ten algoritmus se jmenoval PowerPack. Už se ani nepoužíval dokonce v tom roce 2012, používal jenom posledně v roce 2003. A byl to algoritmus, který vlastně velmi zjednodušeně sloužil k tomu, že kontroloval nebo simuloval nějaký data jiným komponentám, který se snažili vlastně detekovat nějaký podezřelý pohyby v té aplikaci. Ten algoritmus vlastně dělal to, že za poměrně vysoký peníze nakupoval aktiva a zároveň je za poměrně nízký peníze prodával. To znamená, že vlastně dlouhodobě by ta firma nebyla funkční. A byl to opravdu nějaký simulující algoritmus, který byl na produkci a který oni používali jenom tady k těm detekcím nějakých špatných stavů. K tomu se rozhodli vlastně, že budou přepisovat nějakou jinou kórovou komponentu, která se tam stará o ordering a udělali to, že vlastně použili ten stejný feature flag, který už tam měli pro ten powerpack a refaktorovali nějakým způsobem kód. Stalo se to, že vlastně tu aplikaci pěkně otestovali a rozhodli se teda, že se vydají s tou aplikací na produkční prostředí. Na to produkční prostředí se vydali s vypnutým feature flagem, ale stalo se to, že běželo to asi na nějakých 8 virtuálkách nebo 8 nějakých celcích a jeden z těch celků se nenasadil, zůstal tam vlastně ten starý kód. Oni si to samozřejmě nevšimli a to je vlastně ta část, kdy byla trošku chyba v tom, nebo asi primárně v tom deploymentu. Oni si toho nevšimli,
A stalo se to, že zapli ten feature flag. Ten feature flag se zapnul na těch 7 komponentách v pořádku a na té jedné komponentě se zaktivoval vlastně ten starý kód, který tam začal generovat nějaké jako nehezký věci. Už z toho poměrně rychle všimli a přepli, vlastně všimli si toho poměrně rychle a udělali to, že vlastně na udělali to, že spustili vlastně nějaký rollback, nechali zapalit ten feature flag, to znamená, že po tom rollbacku se ten původní kód dostal na těch všech 8 ostatních serverů a začala se exekuovat ta věc, kterou tam nechtěli, aby se exekuovala. A ta firma, tady to vlastně trvalo asi 45 minut a za těch 45 minut ta firma přišla o 450 milionů dolarů a vlastně v tu dobu zkrachovala. Jo, takže z toho vlastně jsou 3 nějaké jako zásadní ponaučení a vlastně doporučení. Nikdy by se neměl používat ten starý feature flag, protože nikdy nevíte, co je zatím schovanýho. A vlastně každá ta věc, která jde na produkci, by měla jít opravdu pod novým feature flagem. Měli bychom mít být poměrně jako proaktivní v tom, ty feature flagy z té codebase dostávat co nejdřív, protože jednak nám to tam zvyšuje komplexitu na to testování a na spoustu dalších věcí. Zároveň nám to jako zvedá komplexitu toho kódu a zároveň to může sloužit jako poměrně dobrý mechanismus pro to, jak zmást lidi. A další věc je, že bychom měli vybírat vlastně popisný jména pro ty feature flagy. Tady to je teda trošku špekulace, jak ty feature flagy mohly vypadat, ale kdyby se ten feature flag jmenoval Enable PowerPack nebo Activate Smart Algorithmus, tak možná by se ten problém nestal. A možná se tam ty feature flagy jmenovaly prostě opravdu feature test 8 nebo feature jira a nějaká storka v Jira. A není to vlastně jako doporučený ty feature flagy tam takhle vlastně schovávat. To znamená, když takhle vezmu vlastně všechny ty doporučení dohromady a přidám ještě nějaký další, s kterými jsme se mi setkali, další vlastně poměrně zásadní věc, že u toho feature flagování bychom měli zajistit vždycky jako do toho konzistenci. Když máme aplikaci, která potřebuje databázi a dáme tam feature flag, který dělá nějaký destruktivní změny v té databázi, tak už vlastně se dostáváme do toho stavu, že tím vlastně to přepínání tam a zpátky jako není funkční, protože je vlastně spolu těch dat destruktivní. Měli bychom být teda proaktivní v tom ty feature flagy mazat. Měli bychom mít ty feature flagy všechny otestované vlastně vždycky v těch obou dvou podobách, jak vlastně ty funkční, tak ty nefunkční. Měli bychom vybírat a vlastně se zamyslet nad tím, co se vyplatí feature flagovat a na jaký jako úrovni se to vyplatí feature flagovat. Jestli opravdu budeme dělat ty fíčky nějaký jako už jako hluboký logiky, nebo to budeme schovávat za nějakou větší změnu nebo větší dodávku. Měli bychom je používat, to vlastně souvisí s tím levelováním, s nějakým rozmyslem, to znamená opravdu ne každá věc, kterou budeme dělat do kódu, by měla být schovaná za feature flagem, asi typicky třeba incidenty, jo. Incidenty je podivný jako schovávat za feature flagy, když je to už vlastně v tu chvíli chybový stav. Měli bychom je tam vlastně nechávat co nejkratší dobu, vybírat teda popisní jména a mít k tomu zase nějaký podpůrný nástroje, který to vlastně za nás tady ty doporučení hlídá a pomáhá nám s tím. Já jsem vlastně říkal na začátku, že ne vždycky vlastně musíme implementovat z toho feature flagování celou tu sérii věcí, které nám vlastně pomáhají, nebo k čemu vlastně ty feature flagy jsou určený. To, co jsme vlastně naimplementovali u nás vlastně v rámci týmu, tak když jsme začínali, máme vlastně nějaký dvě, vlastně jsme ve stavu nějakých dvou hybridních architektur, jedna trošku starší a jedna modernější, tak vlastně když jsme ty feature flagy začali implementovat, tak jsme je začali implementovat do toho stávajícího stacku, který už tam byl. Jo? To znamená, že ty feature flagy opravdu nemusí vznikat jako s novýma moderníma aplikacemi, ale ty feature flagy jsme schopni dostat i do nějakých jako v úzovkách starších aplikací a mít z toho nějaký jako benefity. My vlastně, co jsme se snažili, nebo vlastně proč jsme to my dělali a co jsme si vlastně o toho slibovali, tak my jsme opravdu chtěli na začátku mít větší kadenci těch releaseů, to znamená dostávat prostě ty změny na produkci bez toho, aniž by jsme způsobovali nějakou
autič a dostávat je tam v nějaký fázi vlastně přípravy. Chtěli jsme vlastně, byli jsme vlastně v nějaké organizační restrukturizaci, takže jsme chtěli na té kódové aplikaci dovolit vlastně ostatním týmům do té aplikace vyvíjet a testovat jí a měnit nám ji vlastně pod rukama. A tady to je vlastně jedna z možností, jak to dělat, vlastně skrze feature flagy. Chtěli jsme vlastně se trošku vyvarovat tomu, že tam máme nějaký zanesený jako špatný kód, který na té produkci nefunguje, a chtěli jsme vlastně mechanismus, jak tu změnu co nejrychleji vrátit zpátky, to znamená jak umět vypnout, bez toho, než bychom dělali nějaký větší zásah. A chtěli jsme vlastně mít možnost ty změny testovat na nějaký jako omezený skupině lidí. Ideálně, aby když ten kód dostane na produkci, tak aby tam vlezel tester a vlastně otestoval si tu část, která už na té produkci jako musí nesporně fungovat. Byť samozřejmě nás to ne, jako my jsme se o to neslibovali, to, že nám to jako vy, nebo že se zbavíme nějakého testování předešlého. Ty změny vlastně chodí na tu produkci otestovaný a tady to je vlastně něco, co děláme navíc. S tou modernější, novější architekturou jsme se vlastně chtěli dostat do stavu, že nasazovat GitOpsovým přístupem z jednoho trunku, to znamená, chtěli jsme mít vlastně možnost do, nebo vlastně chtěli jsme do mainu dostávat vlastně co nejrychlejš opravdu všechno, co tam ty lidi dělají, a chtěli jsme ty aplikace přes ty celý prostředí tahat opravdu jako jeden hotový balík, který vznikl na devu a dostává se opravdu do produkce. Tím, že my tam máme těch testovacích prostředí několik, tak musíme vlastně být schopný na těch x testovacích prostředích ty dodávky umět vypínat, zapínat podle toho, co zrovna na tom testovacím prostředí se testuje v kontextu i těch ostatních aplikací, které tam žijou. A samozřejmě podporovat ten vlastně přístup dlouho nebo krátce hrajících branchí, aby jsme vlastně, aby ten vývojář měl vlastně okamžitě zpětnou vazbu o tom, co tam dělá, aby my jsme byli schopni podchytit to, že se vlastně do toho kódu dostává něco, co my tam mít nechcem, nebo co podle nás není ideální, a zároveň vlastně neutavit ty lidi, kteří tam jsou jako na těch seniorních pozicích, a který, kdyby se potom stalo, že na ně přijde merge request se změnou v 50 souborech nebo x tisících řádků a ty lidi se prostě uvaří jenom na jednom merge requestu. Tady vlastně, já už jsem spoustu asi těch věcí tady shrnul, vlastně feature flagování nejsou jako záchrana. Vždycky na začátku si vlastně identifikovat, co opravdu od těch feature flagů chceme, a i když by to bylo jenom, kdyby to bylo jenom zapínání, vypínání a pokrylo to jednu aplikaci, tak i tohle to vlastně v nějakých případech pro nás může být dostatečně dobrý. Měli bychom si vybrat ty správné místa, ty správné komponenty a ty správné aplikace, kde ty feature flagy dávají smysl. Asi nebudeme dělat pro stávající aplikaci implementaci feature flagů za XY peněz nebo za jako obrovský effort, když do té aplikace děláme změnu jednou za půl roku. Jo? Takže musíme si vlastně na začátku vybrat správné místa, kde ty feature flagy chceme mít. Měli bychom vlastně v kontextu celé té firmy vybrat správné kontexty nebo ty správné strategie, které tam chceme používat, protože ty feature flagy nás nezachrání jenom v rámci jedné aplikace, ale zachrání nás vlastně ideálně v celém tom komplexu a v celém tom setu těch aplikací. Když to budeme někomu prodávat, tak bychom měli mít tady ty vlastně benefity nějakým způsobem zmaterializovaný, to znamená, my jsme tam dělali nějaký různý poměry toho, máme stávající aplikaci, děláme tam nějakou implementaci, bude nás stát tolik peněz, bude se to používat takhle často a budeme to používat tady na těch místech, protože to jsou místa, které se nejčastěji mění. A vlastně, když tam děláme nové aplikace, tak bychom měli myslet na to, že ty feature flagy budeme chtít podporovat, protože vlastně, když je začneme dělat od začátku do té aplikace, tak vlastně z toho můžeme poměrně snadno benefitovat, protože vlastně ta aplikace od začátku je psaná s tím, a i ten přístup, který je kolem té aplikace, s tím, že tam vlastně ty feature flagy budeme chtít podpořit. Měli bychom si vlastně říct, jestli chceme používat nějaký management tool
už hotový, anebo jestli vlastně jedna z těch věcí, co budeme dělat, je si ten management tool vlastně vyrábět v rámci firmy. A měli bychom nezapomínat na to, že vlastně s feature flagováním existují další jako x procesů, které vlastně v té firmě musí fungovat a musí být trošku pozměněný. To znamená, jak ten feature flag do toho kódu zanesem, kdo se postará o začištění, kde ho budeme začišťovat, kdo to na té produkci zapíná, to měli auditovaný. A vlastně s tím feature flagováním zase existuje nějaká paleta věcí, na co si musíme dát pozor. Jo. To znamená, že feature flagy vlastně do nějaké míry opravdu přinášejí do toho kódu komplexitu a měli bychom vlastně na tu komplexitu myslet, aby se nám vlastně ty feature flagy nevymstily tak podobně jako v tom Night Capital. Jeden z těch toolů, který vlastně pro nás nějaký takový management můžou dělat, je vlastně Unleash. Unleash je vlastně nějaký tool na management feature flagů, je open source, nemá nad sebou žádného vendora, je to vlastně poměrně malinká švédská firma. Má vlastně úplně plně transparentní životní cyklus toho rozvoje, roadmapu, komunikaci, jsou otevřený vlastně jakýmkoliv příspěvkům do toho kódu. Má nějakou fríčkou a má enterprise licenci, dovolují to hostovat on-premise, zároveň ale jsou schopni poskytovat nějaké samotné cloudové řešení. Jsou poměrně dost aktivní, jak v té komunitě, tak v tom rozvoji, tak v tom, co vlastně do toho toolu přidávají. A už teďka vlastně mají podporu skoro všech SDKček, to znamená, že i ta implementace do té firmy je poměrně jednoduchá. A mají samozřejmě i jako hromadu způsobů, jak tu aplikaci nasazovat. Tady jenom ve zkratce, vlastně je to nějaký běžící server, má pod sebou postgresovou databázi, a zpřístupňuje nějakou sadu rozhraní, kterým vlastně ty aplikace do toho přistupují. Jsou tam takové dva přístupy. Jeden ten přístup je, že ty aplikace chodí přímo na tady ten Unleash server, kam se chodí doptávat na stavě těch feature flagů. To je vlastně typicky používaný pro backendové aplikace. Ve chvíli, kdy ta aplikace je frontendová, chceme tam mít zajištěnou i nějakou sekuritu nebo nějaké jako odlišení. Případně ty frontendy tu aplikaci začnou jako neuměrně ozobávat, tak má nějaký další projekt, který se jmenuje Unleash Proxy, teďka tomu říká Unleash Edge, který se dá už škálovat a který je schopný se vystavit někde bokem, ty aplikace vystupují vůči tomu, ale ten zdroj dat je pořád ten Unleash server, který vlastně ty feature flagy tam synchronizuje. Jo, tak takhle úplně ve zkratce, protože si to stejně ukážeme. Mám tady vlastně jednu úplně primitivní aplikaci, která se jmenuje Feature Flag Demo. Ta vystupuje nějaký rozhraní a na tom rozhraní budeme chtít něco vracet. Zároveň je ta aplikace napsaná v Pythonu. Mám tam vlastně přidaný SDKčko od toho Unleashe, oficiální SDKčko, který vlastně komunikuje vůči tomu Unleash serveru a doptává se na stavě těch Feature Flagů. Já to tady teda to rozjedu. A budeme doufat, nemám žádnou alternativu, tak budeme doufat, že to bude funkční. Mám tady teda připravený nějaký Docker file nebo Docker Compose file, kde mám teda tu samotnou aplikaci a mám tady přidanou postgrečkou databázi. Není to vidět? No, sakra. Tak, teďka... Tady mělo být... Jo, ono to nejde, jo, takhle to nejde vidět. Aha. Já si myslel, že to není vidět. Už. Jo, pardon, já si myslel, že to je malý, a ne, že to není vidět, vůbec to není vidět. Tak, mám tady vlastně jeden Dockerfile. V tom Dockerfilu mám ten samotný Unleash, mám tady databázy. Je tady jedna asi jediná jako důležitá věc, že vlastně říkám tomu Unleashi, že ve chvilku, kdy vystartuje, tak mu tady setuju nějaký jako základní token, který budu vlastně z té aplikace přistupovat. A je tady vlastně samotná databáze. Jo. Tak já vlastně tu Dockerfile teďka nastartuju. Tak.
zkusit podívat, že nám tady opravdu ten Unleash běží. Tak, jo, mám tady teda nějakou vlastně tu prázdnou verzi nadeployovaného Unleashe. Se do něj přihlásím. Tak, a jsem vlastně v tuhle chvíli na nějakým jako úvodním dashboardu. Ten Unleash vlastně v té úplně v té fríčkové verzi má pod sebou nějaký projekt. Ten projekt je něco, co vlastně zhlukuje feature flagy a na tady té úrovni jsme schopni řídit případně přístupy jak uživatelský, tak aplikační. A pod tím projektem mám v tuhle chvíli dvě prostředí, development a produkci. Já udělám to, že vezmu tady nějakou aplikaci a ta aplikace tady teda vystavuje nějaký rozhraní a bude v tom rozhraní vracet nějaký objekt, který tady má reprezentovat nějaký produkty. Ty produkty tady jsou, nebo vlastně ten objekt má pod sebou nějaký identifikátor a stav toho produktu. Zároveň má pod sebou ale nějakou cenu a ta cena vlastně je zatím pro ty lidi neznámá. Máme ji schovanou za feature flagem a tu cenu těch produktů budeme chtít vlastně zpřístupnit až pozdějiš. Tady je ta vlastně samotná implementace. Říkám, že tady listu skrz produkty, který mám tady teda zadefinovaný a ve chvilku, kdy je zaplay feature flag tady s tím jménem, tak vrací produkty včetně ceny, jinak vrací vlastně produkty bez té ceny. Takže já teď půjdu a tady ten feature flag teda vytvořím v aplikaci. Bude se teda jmenovat product with price. Můžu tady vybrat typ toho feature flagu. Já jsem o těch typech moc nemluvil, protože oni nejsou za stolik zajímavý. Ten typ v podstatě jenom říká, jak dlouho ten feature flag bude platný a jak dlouho bude existovat. A kdy nám ten Unleash začne říkat, že už ten feature flag tam máme moc dlouho. Jo? Jsou tady nějaký releaseový feature flagy, který mají nějakou platnost. Ta platnost se dá nastavovat, může to být třeba týden, protože se čeká, že máme třeba týdenní releasey. Můžu tady být experimentální feature flagy, kde ten Unleash nás tam nechá ty feature flagy o nějakou dobu díl, než začne reportovat, že ten feature flag už tam máme dlouho, že nám uhnívá. Jo, tak já nechám jako releaseovej, že ho chci vytvořit pod tím projektem a nebudu zapínat impression data. Impression data, jo, on ten totiž Unleash funguje tak a ty SDKčka, které tam jsou oficiálně, tak fungují standardně tak, že si při inicializaci toho klienta vůči Unleashi nějakým způsobem zakešujou všechny feature flagy a jejich stavy k sobě. To znamená, že se tam kryje to, že ten Unleash by byl nějakou dobu dostupný. Oni mají u sebe zakešovaný, chodí se ptá vůči sobě a defaultně se asi každých 15 vteřin synchronizujou skrz to rozhraní zase k těm aplikacím. Ty impression data jsou vlastně nějaký mechanismus, kdy ten feature flag jsme schopni té aplikaci natlačit dřív než až po tom 15 vteřinovým okně. Tak, vytvořím feature flag. Tak, teďka mám vlastně vytvořený feature flag. Vidím, že teďka není zaplay vůbec nikde. A taky vidím, že pod sebou nemá žádnou strategii. Ta strategie je právě ten mechanismus, na základě kterého se ten feature flag má chovat. Ty strategie můžou být nějaký standardní, který dostáváme s tím SDKčkem, případně jsme schopni ty strategie si psát sami. Jedna z těch strategií, jako pro příklad, kterou používáme třeba my u nás vlastně v rámci T-Mobile, je, že vlastně zapínáme ten feature flag jenom pro nějakého konkrétního zákazníka nebo pro nějaký konkrétní číslo, který ten zákazník po sebou má. A je to vlastně naše custom build strategie, kterou tam máme. Tak, aby jsme ten feature mohli zapnout, tam musíme mít aspoň nějakou strategii. Tak já řeknu, že tam chci přidat standardní strategii. A ta standardní strategie znamená jenom, že ten feature flag je zapnutý anebo vypnutý. Jo, takže tady přidám strategii. Tak, když půjdu tady na ten přehled, tak se vrátím zpátky do aplikace. Nastartuju aplikaci. Tak, a ta aplikace nám běží, tak tam zkusím vlastně provolat
nějaký volání, který mi jenom zkontroluje, že ta aplikace je zapnutá, tak to vlastně vidím, že je zapnutá. A tady vlastně budu volat request na ten endpoint s produktama, který mi začne ty produkty listovat. Takže zavolám a vidím, že vlastně výšek je vypnutý a že se mi vrací produkt jenom s jeho stavem. A samozřejmě ten model počítá s tím, že tady je nějaký další objekt, který tady už musí být samozřejmě, když to je model, ale není povinný, takže se vlastně vrací prázdnej. Vlezu zpátky do toho Unleashe, řeknu si, že bych chtěl na development prostředí. Vlastně to, jaký je to prostředí, odpovídá tomu, jaký vlastně ty tokeny, ty aplikace používají a s čím se vlastně vůči tomu Unleashovi hlásej. A ten token, který jsem tam skonfiguroval, tak je platný pro to development prostředí. Tak ten feature flag na tom development prostředí zapnu. Vrátím se zpátky, začnu to i provolávat a v nějakou chvíli bychom se měli dostat k tomu, že se vrátí. A že se vrátí i už kompletní cena, kterou ti klienti vidějí. Jo, to stejný můžu udělat potom zpátky, že ho vypnu. A zase potom, co se synchronizujou, tak vlastně ta cena zase zmizí. A společně s tím feature flagem tady je dalších, jako, no vlastně v rámci toho Unleashe už je implementovaná hromada těch jako doporučení, které bychom měli respektovat, když ty feature flagy chceme používat a zároveň s tím nemít nějak dlouhodobě žádné problémy. To znamená, že je tady per ten projekt nějaký stav těch feature flagů a jak jsou vlastně živí. Je tady nějaký jejich přehled, je tady vidět, kdy ten feature flag byl naposled použitej, kým byl použitej, jestli už náhodou neumírá, jestli už tady nemá moc dlouho, jestli na něj někdo chodí. Zároveň pod tím feature flagem máme metriky, kterýma ten feature flag můžeme sledovat, to znamená, vidíme, z jakého prostředí na to chodí requesty, jestli v rámci těch requestů byl ten feature flag zapnutý nebo vypnutý. Je tady vlastně event log, který říká, kdo na tom feature flagu co dělal, případně co tam zapínal, co tam vypínal. A hromada vlastně další konfigurace, která s tím featurem souvisí. Je tady jedna zajímavá věc, kterou taky používáme. Jsou tady vlastně tě přihlášené aplikace. A jsou tady vidět, nebo jsou tady vlastně už předpřipravený dopředu hromada integrací, kterou vlastně můžeme používat. My vlastně ty nástroje máme zintegrovaný s Teamsama, to znamená, ve chvilku, kdy se ten feature flag přepíná, zapíná, vypíná, tak vlastně okamžitě nám chodí informace o tom, že se něco stalo. Někdo dokonce to používá tak, že to má zintegrovaný do Jiry, to znamená, že ty lidi jsou schopní vlíct do Jiry a ten feature flag si pod tou storkou, pod kterou se implementoval, zapnout nebo vypnout. A další z věcí, kterou teda ještě nemáme, ale kterou bychom chtěli udělat, je, že vlastně posílat informace o těch zapnutých, vypnutých feature flagách do monitoringu našich aplikací, aby ve chvilku vlastně vidíme, že tam proběhla nějaká změna, která nesouvisela s nasazením a ta aplikace se nehezky chová, tak aby jsme vlastně v rámci třeba Grafany viděli, že ten feature flag se zapnul nebo vypnul a vlastně mělo to nějaké důsledky na tu samotnou aplikaci. No, tak čas se nám naplnil, tak to je asi ode mě vše. Nějaký dotazy ještě, nebo? Já jsem se chtěl zeptat ohledně toho, že vlastně některé feature flagy ze svý pohledy povahy by tam měly být jako v té aplikaci jakoby na furt před celou životnost, tak to je třeba ten feature flag, že uživatelům se ukáže nějaký minimalistický rozhraní. A pak vlastně na konci přednášky nebo ke konci jsem se dozvěděl, že ty feature flagy by měly být co nejkratší v životnosti. Jo, takhle, to samozřejmě to je jako teorie, že feature flagy by měly být co nejkratší, aby jsme vlastně s tím neměli problémy. Ale samozřejmě vždycky závisí, co ten člověk potřebuje. Jestli tam chce mít feature flag, který tam bude mít dlouhodobě a je smířený s tím. Vždycky se na ty dvě cesty, které tam jsou, mít jako řádně otestovaný a tak. A to vlastně tu potřebu toho člověka, kde má, tak tam klidně je na celou dobu. Jo. Prostě s tím jsou potom nějaké důsledky, které si sebou odnáší. Tak jo. Tak díky.